teď možná už vidíte druhou část, takže se báme do spilky a pojedeme asi úplně všechno od tanku i po expedici. Ukážeme si prostě celý proces. Tak teď jste se vrátili do várny a já si tady chystám vlastně granule chmelu vlastně na chmelovar, který teďka pomalu už přichází. Takže si odvážím podle várního listu, podle receptury přesné váhy konkrétního chmele. Teď tam si tu chmel sládek, ale my používáme asi možná 6 druhů různých chmelů do různých piv, nebo piva, který děláme, tak každý chmelíme trochu jinak. I jednak poměrově, intenzitou i co se týká odrůdy toho chmele. Tak jsem to trochu přesypal. No, jinak vaříme vlastně v podstatě ze šišek, klasických šišek chmelových, už nevaří téměř nikdo, nebo v podstatě nikdo, jenom raritně, eventuálně. Jinak tohle je vlastně slisovaná ta hlávka do granulí kvůli manipulaci, skladování a všemu je to mnohem praktičtější, ale ta kvalita je pořád stejná v podstatě. To oproti hlávce. Dneska je horší, když je slisovaná. To má výraznější půdě, ne? Ne, já si myslím, jakože to je ve finále jedno. Jo, dají se koupit i ty hlávky, ale to je slisovaný blok, jo, a s tím pak samozřejmě by byly další problémy, protože ta technologie na to není uspůsobená, na oddělení potom těch lupenů prostě z těch šišek, asi by to byl problém. My jsme si tady vysadili chmelnici na zdi, teda asi 10 sazenic, a to plánujeme prostě na podzim vždycky zčesat. A jak budeme vařit pivo, tak to k tomu přidáme, ale to bude prostě jenom takové jako for, taková prostě. No ale bude to v pivu, jako náš vlastní chmel, no, samozřejmě on nebude stačit, takže se to bude muset kombinovat tady s tím ještě. No. Takže jak se to tady sedí, tak se to přetahuje do spilky, tak pojď, ukážu ti tady spilky a myslím, že nám tady hlavní spilka ti tady k tomu může něco říct tady, tak víš. Čau. Dár. No, tak co, jsme ve spilce, tady to, co se děje ve várně, zpracovávají kvasinky na mladé pivo. Trvá to ten proces nějakých 10 dnů, zhruba tak, plus minus nějaký den, podle toho, jak se kvasinky vyspí, jaký je počasí, jaká je fáze měsíce, oni si to jedou podle svého. Základem je, tady tohleto pivo, co tady máme teďka, je vlastně už před koncem, kdy už vlastně dobíhá kvašení. A základem je nastartovat vlastně celý ten proces toho kvašeného procesu, kdy vlastně tu mladinu, kterou nám sem z várny nalejou, prozdušníme a nalije se tam příslušné množství plus minus kvasinek, který se v první fázi pomnoží. Tady v té kládi by mohlo být zhruba tak 40 bilionů kvasinek, který ten cukr, který jsme vytěžili vlastně z toho sladu, rozebírají nebo konzumují, vytvářejí z něj alkohol, teplo a oxid uhličitý. Oxid uhličitý vidíme nahoře, to je ta pěna. Při té příležitosti, když vlastně v tom celém objemu, kterým oni kvasej, vytvářejí ten oxid uhličitý, ten utíká nahoru a vynáší z toho piva, no, z té mladiny, vynáší látky, které zrovna v tom pivu by nemuseli být, protože jsou to extra takové hostřiny, které jsou opravdu na chuť nepříjemné až. Ty se samozřejmě sbírají, to jsou tady tyhle ty černé, nebo ty hnědý fleky, tady je to vidět daleko líp, tohle pivo je mladší, kde vlastně končí vlastně ten, asi pátým dnem teďka jedeme, pátým dnem končí ta bublanina, jak se říká, nebo ty velké kroužky, tam je ten nástřel, ten na začátek je takový opravdu až umělecký, protože se tam vytvoří ty pyramidy nádherný, a to je vlastně ten oxid uhličitý, který vynáší tu první pěnu, a ta pěna se potom vysráží tady v tyhle ty tmavý škaredý povlaky
A teď by bylo dobrý, kdyby se z toho piva odstraňovali, já je samozřejmě odstraňuju, tohle byly dvakrát odstraněný, tohle to mě čeká dneska, takže to všechno z toho stáhnu. A oni si samozřejmě vytvoří další deku, pod kterou se schovají, aby vlastně nedocházelo k jaksi oxidaci toho mladého piva vlastně ze vzduchu. No, tady to leží 10 dnů. Tohle co za pivko? Tohle je 12. 12 světla, tohle to by měla být 11. No, by měla, je. Proboha. Je to 11. Tady, když se otočíte, tak tady vlastně píšeme záznam z toho, co se, jak vlastně to kvašení probíhá. Tohle to je někde na začátku, tady je to 12, tady jsme všechno věděli. Tady je úbytek, hlídá se, to je vlastně to nejdůležitější, proč jsme tady v té místnosti. Množství cukru, který na začátku vlastně byl vytvořený ve varně, ty kvasinky vlastně užírají, mění to v alkohol a ten oxid uhličitý a padá nám cukr na to z dolů pomaličku, až nám spadne na hodnotu, na který jsme se kdysi domluvili, která vyhovuje nám, dělá nám to taky vlastně značku chuť toho našeho piva, takže my jedeme na nějakých 5% cukru. A až to dosáhne kolem těch 5 stupňů plus 5% plus minus nějaký 2 desetinky, tak se to kvašení ukončí. Zachladí se to, tím pádem kvasinky padnou na dno, aby jsme je rozdali do CK tanků, do ležáckých tanků. A celý se to přečerpá zpátky dál, vlastně cestou dál do ležáckého sklepu a tam vlastně dochází k ležení toho piva a vyčištění a vyzrátí toho piva, aby bylo co nejchutnější. Co víc si přál? Tak jo, teď se nacházíme v ležáckém skladu. Peťa nám tady k tomu ještě něco poví. Tak, takže teď tady v rámci tady tohohle takového sklepa máme ležácké tanky. My tady máme dvoukubíkový, to je tady ta řada těch 4 tanků. Tady ty na té druhé straně to už jsou jednokubíkový tanky, takže menší. Takže škůdci teďka dělají dvouvárku, třeba ty vídeňský, tak bude někde ležet v nějakým to dvoukubíkový. Jinak tady nám to pivo leží tak 6 až 8 týdnů minimálně, aby to pivo fakt bylo kvalitní, aby bylo dobrý. Takže tady prostě to musí opravdu ležet a musí sbírat tu chuť, která pak k tomu přijde. Jo, není dobrý to úplně stáhnout brzo, protože pak to pivo není tak dobrý. Jinak tady máme, v tuto chvíli vidíte, že tady je třeba světla 12, ta už by se mohla stávat někdy 10.4. Ta zrovna asi brzo půjde. Už aby šla, protože už máme piva nedostatek. Tady máme jednu tmavou 13 a tady hned vedle druhou. Jo, jedna je akorát na květen a druhá je až na červen. Takže tu budeme stahovat. Tak jo, Peťo, teď mi ukážeš ještě expedici. Tak pojďte, tady už je pak finále. Potom, co se to z tanku stáhne do sudu. Ze sudu pak do petek, jo, který teďka vlastně jedou, protože hospody moc nefungují, takže valíme všechno do petek a už se prodávají, a nebo do malých sudů. Když vidíte ty logo, mají pak koncusní logo, Heikela. A jinak, kdo vymyslel to logo? No tady, náš spilkař je i grafik, takže... Paráda, grafik se vždycky hodí. Trvalo to rok, zhruba než jsem to dohrál do nějaký fáze, která je jakž tak k něčemu. Ale už mám v hlavě další film, nebo další samolepku, jak to bude vypadat nově. Paráda, taky vhled to chcu. To bude chvilku trvat, to nebude hned zítra. Tak a jinak tady teda se dělají petky, tady máme petkovací stroj. Je to teda taková trošku víc ruční práce, ale... Tak vlastně ze sudu, to dáváte jenom do petek. A v té pece to vydrží to pivo jak dlouho? V pece, jako my na to dáváme klasicky 3 týdny trvanlivost, ale... To nevydrží, máme vyzkoušený, že to vydrží měsíce, pokud to necháte v kladu.
Jo, nesmí se rozjet zase znovu kvasný proces. Já vím, že to u nikoho nevydrží, no. Jde o to, že to pivo je živý. I v těch petkách je furt živý, furt tam jsou kasinky a ty vytváří prostředí, aby se tam nedostalo nic jiného, co by mohlo to pivo zkazit. Takže vlastně to pivo je věčný, svým způsobem. Dokud tam ty kvasinky budou a budou číhat, kdyby náhodou se něco stalo, sklesnul tlak nebo se zvýšila teplota, tak oni prostě nastoupí a to pivo jakoby uklidní a nebo drží si ho prostě furt v jakýsi kvalitní standardní normě. Ale když to je teplo, tak tam už se může zkazit. Nemůže, protože tam není přístup kyslíku a kyslík se tam nedostane. Kdyby se tam dostal kyslík, tak to každá kvasinka okamžitě využije na svý množení, takže ho zežere, okamžitě ho zežere. A tím pádem stabilizuje to pivo a ten kyslík. Pivo se nemůže zkazit jinak, než tím, že je tam kyslík, že ho se zoxiduje. Takže by to mělo vydržet na věky. Ale úplně pravda to je. No ale samozřejmě to tam nejde. Kvalita piva je někde 13. týdne a pak už... Petka. Nemám, že já nemám etikety. Zaber. Jak vidíte, tak chlapi se tady nenudějí. Slyšeli jste, že to množství piva, co tady uvaří, tak pro vás nestačí, furt vaří další. Teď vaří tu vídeňskou 12, pak bude zase dělat 11, ale jelikož je to tady ještě poctivý, tak prostě v těch ležákách to musí být 6 týdnů. Ne jak u ostatních menších pivovarů, tam je to třeba 3 týdny a musí to už dát ven. Tady jsou poctiví a nechávají to v těch ležákách co nejdýl. Takže kdo dřív přijde, ten dřív mele, takže neváhejte, v popisku videa máte odkazy na objednávku piv. Když jste z Nového Města nebo Žďáru, tak se přijdete do pivovaru rovnou. A jinak dole ještě v popisku je Instagram, můj pivovaru. A čekujte ostatní videa, máte se na co těšit. Takže zdarec.